Tak, dneska tady máme 3. ledna. Krásně jste dneska teda naši český děti už šli teda do školy. Neštěstí, doufám, že vám to dneska šlo. Já bych tady chtěla trošku schrnout Vánoce, Silvestra a tak. Vánoce byly skvělý. Musím říct, že jsem ráda, že co jsme dostali. Teda sice tady mám nehorazně obří tašku už jakože věcí pak do baráčku, protože to nebudu vybalovat, je to všechno zabalený v tašce a přijde mi to zbytečný, když stejně jako za půl roku bych to balila znova. Takže trošku mi to jako připadá, že jsme tady trošku už jako na skládce. Před Vánocema to tak vypadalo, jak jsem mluvila ohledně dárku, takže ne, už je po Vánocích, nejsou tady dárky a stejně to tady vypadá jak na skládce. Takže fakt jak kdybychom se prostě už stěhovali a je to úplně příšerný, všude samý krabice, všude samý věci, které vlastně nikam nemůžete dát, protože na to už není místo. Takže už se těším, aby to bylo pryč, no ale holce, ještě musím počkat. Takže to bylo skvělý. Vánoční svátky nějak jako v podstatě jako by moc nevycházely videjka, ale já si myslím, jako, že vám to moc ani nevadilo. No a co se týče Silvestru, tak já si myslím, že jsem si ho užila úplně na 1000%. Nějak nebrala bych to, jako že to bylo nějaký pohoršování nebo tak. V životě jsem tolik nepila, takže si myslím, že to byla pro mě jako dobrá zkušenost. Aspoň jednou za život jsem si to teda jako vyzkoušela. Já jsem si to užila, sice jo, nebylo to třeba tak dlouhý jako ten stream, ale vůbec mi to nevadilo upřímně. A jako myslím si, že to byla jako dobrá zkušenost, ale trošku nerozumím lidem, kteří pijou každý týden takhle úplně hrozně, nebo každý den, když by to šlo, jo. Jako já nevím, mě to stačilo jednou a už jako nechci vidět alkohol hodně, hodně dlouho měsíců, protože pak když jsem šla druhý den mít skleničky, tak jako úplně se mi navalovalo z toho. Ne, že bych je obdivovala ty lidi, ale nechápu, jak to zvládají. No a jinak, co mě čeká tenhle ten týden? Tak teďka jsme měli schůzky ohledně baráku, ještě nás něco čeká, furt nějaký obíjačky, furt někam jezdíme. Takový to, že vlastně ani doma moc, jako, sice jsme, ale takový to, že člověk jako nestíhá všechno dělat, což mě trošku štve, ale aspoň zase není furt zavřený doma, jo, což je jako taky dobrý, bych řekla. No a jinak, vsadím se, že určitě v komentářích bude něco, jestli si dávám předsevzetí nebo něco takového, nikdy jsem si ho nedala, takže ani tenhle rok, ani jiný rok bych si nedávala, ale jako říkám si, vám se třeba chci posunout v tomhle roce, maximálně na jiný místo, kde budu bydlet, ale jako nic jiného mě nenapadá, co by tenhle ten rok mělo být něco jako eňoňuňo, nebo tak. Jediný co, tak vím, že bych chtěla v létě někam jet s Vendou. Nějak jsme už o tom mluvili, protože už jako snad budeme mít všechno z krku, jako ty největší věci, tak bychom chtěli něco podniknout, protože vlastně teďka poslední 2 roky, tak jsme nikde moc nebyli, jako v cizině nebo takhle pořádně, takže bych chtěla aspoň tenhle ten rok někam jet. Navíc, když máte pejsky, tak jen tak prostě nemůžete někam odložit na týden, nebo takhle, jako můžete, jo, ale mě třeba přijde strašně proti srsti, když teda mám to zvíře, tak se musím starat, že jo, proto jsem si ho pořizovala. Takže snad tenhle ten rok někam pojedem, ale to budíš, že jo, to je až za hodně dlouho, to je až za půl roku, ne-li víc, takže uvidíme. No a asi jako jsem dost zvědavá, jak to jako vůbec bude i s YouTubem a tak, jako obecně, jakože co tam budem vydávat, co budem točit a tak, no. Nevím, to je asi taková jako otázka s velkým otazníkem, protože to vždycky něco vymyslet, tak sice jo, vy si říkáte, že vždyť hrajete furt nový hry, furt tam je něco novýho, ale taky ne, vždycky se vám do toho chce a ne, vždycky vás to baví. Teda naštěstí já teda točím vždycky to, co mě baví, kdyby mě to nebavilo, tak bych to nehrála, jo, takže díky bohu, je to fajn, že aspoň vždycky se tam něco najde, ale třeba si myslím, jako, že už to nebude v takovém měřítku nebo tak, nevím, prostě mám takový zvláštní pocit tohohle roku, jakože, že toho nebude tolik jako teďka zatím. Jako možná bych se asi chtěla začít věnovat něčemu jinému, ale co si budem, jsem takový ten člověk, který mu to strašně dlouho trvá, než vůbec na něco přijde, ho baví a třeba změní něco, to jako mi dělá taky velký problém. Co jediný vím, tak tenhle ten týden vlastně mám na to dobrý. Ještě skoro 3 týdny, tak musím dokoukat jeden seriál, protože mi vychází pak jakoby pokračování na to, takže to musím dokoukat. Zatím jsem u 2. dílu a ne, že ne, asi když jsem na to koukala úplně poprvé, tak to bylo tak jako, že jste byli do toho zažraní a teďka, jak už je to podruhý, tak už to není jako takový vončo, takže doufám, že ještě na to jako, jak to říct, budu mít takovou tu slinu, že to skouknu a bude mě to bavit. Jako baví mě to, ale není to takový, jakože furt na to koukám, že spíš si třeba vezmu mobil a jenom poslouchám a tak. Tak doufám, že se to ještě změní, no. No a ještě, co musím tenhle ten týden stihnout, tak je dát stromeček už pryč, nebo respektive ho celý rozebrat a uklidit a vymyslet místo, kam ho dát, jo, protože
jako vůbec nevím, no, tam, kde byl předtím, tak teď už místo není, takže budu muset něco vymyslet. A snad něco najdu. A navíc doufám, že prostě tohle počasí, jak je teďka jako fakt jako moc hezky, tak doufám, že to vydrží. Sice teďka o víkendu má být trošku zase jako míň stupňů, nebo má to jít až k nule, tak doufám, že jako pak to bude zase víc nahoru, protože co si budeme, jako když je tady třeba 12 stupňů a jste na sluníčku, to je tak moc hezký, když máte jenom tu mikinu a jdete ven. Je to takový příjemný, že takovou jako zima už byla, tak už by nemusela být, sice jo, většinou se to vždycky pokašle až někdy v únoru, tak budu doufat, že ještě nějakou dobu bude hezky, no. A víte, jako mám strašně vždycky otázku po nějakých dnech, co budu vařit. Já ani nikdy vím, co budu jako vařit obecně, to je taková vsuvka jako jo, soukromá. Ale třeba teďka absolutně nemám zase páru, co budu vařit. To je úplně jako hrozný. Třeba jako vím, že budu dělat teďka na snídaní jako bábovku, jo. Ale co budu vařit, vůbec nevím. Takže budu doufat, že něco vymyslím. Tak normálně obdivuju ty lidi, kteří můžou točit furt. Jako nejednou za čas, ale dobře, každý týden, to je jedno. Každý týden nějaký kecací video, nebo vlog, nebo něco. Já nevím, jako... Mně to stačí takhle jednou za čas. A to jsem původně chtěla, aby to bylo pravidelný, jo. Ale já prostě nejsem ten člověk, který by jako za první o něčem furt mluvil, když vlastně sedím za počítačem a jako nemám co dělat. Většinou co? Uklízím, vařím, teďka teda jediný co, tak musím teda dát pryč ten stromeček. Navíc teďka si jako říkám, tam teďka bude jakoby místo, předtím tam byla skřínka, ale nějak se mi už do toho nechce, že bych uklízela tu skřínku zpátky na to místo, protože teďka kde je, tak celkem jako tam sedí a už jsem si na ní zvykla. A tam bude jako prostor, tam bude. Co tam dám? Nemám pár, vůbec nemám šajna, ale něco snad vymyslím. No, takže chci říct, že fakt obdivuju ty lidi, kteří prostě můžou kecat, nebo i na streamu, jako když někdo jenom streamuje třeba na Twitchi a kecá furt, tak jako někdy jasný, bavíte se tam s tím chatem, ale v rámci možnosti si musíte něco vymyslet, jako o čem to bude, nebo obecně jako na co budete koukat, jestli tam teda něco komentujete. Chápu, že jako v dnešní době je celkem dost věcí, co můžete jako rozebírat, jo, nebo lidi, který můžete rozebírat, nebo situace, nebo videa. Jo, teďka v poslední době jsem taky nějaký viděla, jako řekla jsem si, jako ťukala jsem si na hlavu, jakože jako vážně, no trošku myšlení těch lidí trošku nechápu a jakože bych měla potřebu se o tom bavit, nebo jakoby reakci na to dělat, nebo takhle. Já nevím, no. Očividně jako ty lidi asi nevědí, co, jako, že co mají dělat, tak proto jako reagují na takovýhle bizarní věci, aby jako oni se vyšvihli. A já nevím, no, mě asi na to nemám jako potřebu na to reagovat, jako řeknete si, no doháje, co to zase je. A jdu dále jako. Ale hold, někdo to musí probírat úplně do detailů. Obecně s čím se teda ještě pochlubím, tak je, že včera jsme hráli Tower Defense a dali jsme ten event, co je ten vánoční, že díky bohu máme teda novou Tower a musí se nechat, že je strašně OP. Jako mega dobrý elfové, teda škoda, že dáváte jenom dvě, ale zase chápu, že jakoby v té jedné Tower, tak vám pak tam chodí jakoby pět elfů nebo kolik, tak jako je mega dobrá. Právě jsme pak zkoušeli dát hru, prostě jakoby nejtěžší hru, nějakou random mapu, tak jsme zkusili dát jenom s těma elfama, tak jako nedáte ji úplně, jo, ale když ji máte úplně ze začátku a pak úplně na konci dáte jenom samý minigun, tak jsou celkem jako dali jsme to, což bylo strašně divný, ale jako jsem ráda, že tu Tower mám, je fakt jako dobrá. Takže to je jenom taková vsuvka ohledně Robloxu, nějaký pokrok, ale jinak asi nic, no. A jen přijde mi, že poslední dvou tam nejsou ani nějak extra zajímavý hry. Co mi teďka teda přišla hodně zajímavá hra, tak bylo to dítě, ale chápu, že to je prostě klasický, já nevím, jako bylo Piggy, jako je medvěd, nebo cokoliv jinýho, že tam prostě děláte, nebo banán, že jo, děláte tam prostě puzzle, ale jako to mimino bylo takový originální, nebo prostě jako zajímavý, že jakoby i jak to mimino vypadá, tak to bylo jako dobrý, to se mi líbilo. Ale absolutně třeba vůbec nevím, co bych tam měla hrát jinak. Takže jako někdy si říkám, že bych jako s Robloxem jako by obecně přestala. Jako ne tak v takový míře, ale na druhou stranu si říkám, sakra, já nevím, jako když se podívám zpětně, jako co já bych si pustila na YouTube, tyhle, tak tam jako nic moc není, jako nějaký hry, i jako co byste jako hráli jen tak jako doma, jako když to tak jako řeknu na, jako na počítači, tak mě tam taky nic nezaujme, i když to, co je jako novýho. Vždyť jo, vím, teďka už týden, něco přes týden, tak už nevyšly Simici, musíme s Vendou natočit. Já jsem mu to teďka hrála, vám se přiznám, hrála jsem to, kvůli tomu, aby měl peníze, aby jsme mohli teďka v dalším dílu
přestavovat jeho ošklivý baráček, jeho ošklivé vybavení, takže tam má nějaký peníze, nevím, jako moc ne, aby toho jako nebylo extra hodně, aspoň jsem trošku povýšila ho v kariéře u obou dvou, teda u Makandy to šlo líp než u Wendy, takže to je jenom taková vsuvka. A jinak prostě jako nemáte hry, nebo já jako nevidím nějakou hru, co teďka vychází, která by mě jako bavila, abych ji točila. Já chápu, že každému se líbí něco jiného, ale prostě jako když to nebaví mě, tak to nebudu hrát. Ani, a ještě k tomu, dobře, ještě bych si to zahrála, ale ještě bych to netočila, protože co si budem, já mám strašný problém, když hraju nějakou hru, tak abych to komentovala. Protože když tam nemáte co komentovat, tak to je úplně zbytečný to točit. A zase vydat video, kde nic neříkáte, vlastně taky nemá význam. Takže to je takový jako dilema u mě, kdybych chtěla přejít na jinou hru nebo obecně na jiný content, tak prostě v tomhle já bych měla strašný problém. Sice jo, teďka jsem se taky jako rozmluvila, jo, ale za prvý dlouho to trvalo, než jsem se rozmluvila, a za druhý. Nebude to stejně jako dlouhý, bude to stejně krátký a vlastně úplně o ničem. Ale doufám, že se vám to aspoň líbí. Co jediný mě teda ještě čeká, vy to nevidíte, ale kdybyste se podívali na můj stůl, ty vogo, tak tady je apokalypsa. Takže já si musím uklidit stůl, já nevím, já vždycky si ho uklidím, fakt je jako prázdný, nic tady není. Ale ono jako běhne jeden den, dva dny a už se to prostě naskupí, což mě jako štve. Ale já ty věci prostě nevím, kam mám dát. Tady mám jako od všeho prostě něco. Doufám, že nejsem sama. Doufám. Takže mi to napište do komentářů, jestli většinou máte taky bordel na stole, abych v tom nebyla sama, abych si nepřipadala jako blbý až tak. Nebudu to asi prodlužovat, protože nevím, co z toho tady z tohoto videa splácám. Snad něco jo, aby to mělo hlavu a patu. Ale tady to ukončím, protože vůbec nevím, o čem mám povídat dál. No nic, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.